Přátelé, to je taková legrační situace, protože já bych vám řekla pravdu. Tak, co se týče, je to takový legrační. Jednak je to topinka, to nemá co dělat, ale chodí sem, ta zahlíží na jogínka, nenechá si nic líbit. A jednak jsou tu dva zrzečkové, jogínek s přetočenými tlapičkami a dědeček Brumbálek. A ono je to opravdu legrační, protože co se týče těchto dvou kluků, tak jogínek není tu vůbec nějaký jako mezi kluky rozruch, že by se prali a podobně, ale jogí kdykoliv kolem něj třeba prošel kocourek Brumbálek, tak ho nezapomenul plácnout, že jo, a tak dále, a pak před ním zdrhal. No, takže takovýhle Brumbálkovi bych vám řekla, že je to chlapeček, který byl nalezený, dědeček, který byl nalezený zubožený v krabici za vraty útulku. Anémie tam byla, ledviny vysokánsky, ty jsou vysokánsky doposud. Ale co se týče Brumbálka, tak opravdu já vůbec to nechci zakřiknout, vůbec. Ale Brumbíček úplně jakoby popírá všechny zákony, co se týká onemocnění ledvin, protože on ty ledviny má tak velmi vysoko, že jiná kočička už by s těmi ledvinami dávno nebyla. A on má v tuhle chvíli apetit, samozřejmě nemusí to být na úplně dlouho, ale má apetit žít, má chuť do života, má chuť na papání, je to úžasný kočičí kluk a takové, jako ani ta tělesná schránka, protože on je, dá se říct, jako pořádný kocourek. Tak budeme věřit, že to bude trvat dlouhou dobu a že si životka užije chlapeček. Mějte se parádně, pec a pusu, nashledanou, ozveme se zase.